Ahoj, pro dalšího by vás zdravím u dalšího videa. Dneska se nebudu výjimečně věnovat některému z vašich dotazů, ale chtěl bych se zaměřit na jedno ze svých témat, a to konkrétně tréninkovému transferu cviků v silovém tréninku. Je to téma, které jsem začal už asi 2 dny zpět na Instagramu. Pokud jste sledovali můj feed, tak jste mohli právě vidět příspěvek, který pojednával o transferu cviků v rámci silového tréninku, jak je případně nastavit ty cviky do toho tréninku tak, aby jsme z nich dokázali získat pozitivní tréninkový transfer nebo pozitivní tréninkový přínos. Ale ten příspěvek nebyl tak dlouhý, jak by si představoval, nešel do takové hloubky, takže jsem si říkal, že by tohle téma mohlo být dobré rozebrat právě tady ve videu, protože si to zaslouží, řekněme, trošičku větší hloubku, týká se to, řekněme, dlouhodobého fázování té přípravy v rámci silového tréninku, jak určité cviky můžou vlastně ovlivňovat ten náš soutěžní pohyb a jak je můžeme do toho tréninku nastavit tak, abychom co nejlépe zlepšili ten výkon v našem soutěžním pohybu. Takže se pustíme právě do toho tréninkového transferu cviků v silovém tréninku. První si asi řekneme, co je cílem toho tréninkového transferu. Takže zase jedna z mých lehkých definic, kterou jsem vymyslel. Cílem je v podstatě pozitivní přenos všech vykonávaných cviků v rámci dlouhodobého tréninkového programu na soutěžní pohyb. Jednoduše řečeno, všechny cviky, které v rámci toho dlouhodobého tréninkového programu vykonáváme, musí nějakým způsobem směřovat k pozitivnímu rozvoji výkonu v tom našem soutěžním cviku. A právě jsem tady podtrhl 3 slova, pozitivní, všech a dlouhodobý, protože tohle jsou docela důležité slova, které se právě týkají výběru a klasifikace těch cviků, o kterých se budeme bavit. První to slovo, které můžeme více rozebrat, je v podstatě pozitivní. Znamená to, že máme nějaké tréninkové transfery v rámci toho tréninkového programu a z těch cviků, které máme. Celkem jednoduché, můžeme mít pozitivní transfer, neutrální transfer, negativní transfer. Dal jsem tady příklady v podstatě cviků z jedné kategorie těch cviků, kterou budeme používat za chviličku, nebo které si povíme za chviličku. A je to konkrétně můj příklad, jak já vidím, že v podstatě ty cviky mají efekt na ten můj soutěžní cvik. Takže když se bavíme o pozitivním transferu, je to jednoduché. V podstatě cvik, který vykonáváme v rámci toho tréninku, nám pomůže zlepšit ten náš výkon na tom soutěžním cviku. V mém případě vím, že pokud zlepším floor press na úzko, a řekněme, že třeba mám floor press na úzko 120 kg 3x, tak vím, že v ten moment bych měl být někde na bench pressu kolem 145 kg. Nicméně v momentě, když ten bench press můj spadne třeba floor press na úzko, spadne třeba na 110 kg, tak bez toho, aniž bych testoval ten svůj soutěžní bench press, tak vím, že můj výkon spadl někam na rozmezí 130-135 kg. Protože vím za dobu toho mého trénování, že ten floor press má v podstatě takovýto pozitivní přínos na ten můj soutěžní bench press. Pokud zlepším floor press, vím, že automaticky jsem zlepšil bench press soutěžní. Potom se bavíme o neutrálním tréninkovém přínosu. V mém případě je to třeba použití Swiss baru v rámci tréninku bench pressu. Vím, že Swiss bar mi sice pomůže třeba nabrat nějakou hmotu na hrudník, nicméně, když jej zařadím někde do rozhodujících fází té přípravy, tak v podstatě nemá takový pozitivní silový vliv na ten můj soutěžní bench press. To znamená, že v těch rozhodujících fázích přípravy je nebudu chtít používat, budu je chtít používat třeba na účel jakožto vybudování nějakého základu svalové hmoty, pracovní kapacity, můžu jej použít, protože má klade menší stres na ramena než bench press s rovnou osou, nicméně nemůžu je brát na stejnou úroveň jako ten floor press. V podstatě v rámci toho tréninku bychom měli používat tu první variantu, nebo tu první s pozitivním transferem, maximálně neutrálním, co se týká silového transferu, a pokud víme, že způsobuje nějakou pozitivní vlastně svalovou odezvu, že nám zvyšuje množství svalové hmoty, tak ten cvik můžeme používat, i když má třeba neutrální přínos pro ten náš soutěžní cvik, co se týká silového výkonu. Potom máme samozřejmě negativní transfer, v tomhle případě je to bench press na lavici hlavou dolů. Vím, že když jsem zařadil bench press na lavici hlavou dolů, takže to nemělo absolutně žádný pozitivní nebo negativní transfer na ten můj bench press. Naopak, když jsem jej zařadil, tak ten můj bench press šel dolů s výkonem. Takže takhle bychom v podstatě zhrnuli ty 3 základní varianty toho přenosu cviku, které vykonáváme v rámci toho tréninku, na tu naši soutěžní variantu. A tady je důležité si uvědomit, že v podstatě cviky, které vykonáváme takto, tak můžou mít vlastně pozitivní, negativní anebo neutrální transfer pro každého jiný. To znamená, možná jsem to řekl špatně, že vždycky pro každého
je ten transfer jiný, co se týká výběru těch cviků. Takže pro mě třeba to může být floor press, ale pro někoho jiného to může být bench press na úzko, který má pozitivní transfer. A floor press je pro ně naopak negativní. Tohle se potom lze vyzkoušet v podstatě zkoušením v rámci toho tréninku, zaznamenáváním a taky v podstatě posloucháním klienta nebo sebe sama. Když si budeme zkoušet ty cviky, zapsat si to, dávat si pozor na to, vysledovat, co má pozitivní a negativní transfer. Velice krásným příkladem je tady právě kulturistika, kde je to demonstrováno úplně nádherně. Nebudeme teďka brát v podstatě v potaz nějakou klasifikaci cviků, ale víme, že máme, právě to bylo uvedené v tom Instagramovém příspěvku, že máme hodně profikulturistů, kteří se účastní mistra Olympie. A víme taky, že většina z těchto kulturistů má trošičku odlišné tréninkové postupy. Jiný tréninkový postup měl Phil Heath, Jay Cutler, Dorian Yates, Ronnie Coleman, Brent Warren a tak dále. Protože v podstatě oni našli jejich tréninkový styl, způsob tréninku, cviky, provedení, které pro ně měly ten pozitivní tréninkový transfer a umožnili jim v podstatě dostat se na tu úroveň, na kterou byli. A vidíme právě, že pro každého ten styl nebo ty cviky můžou být jiné. Někdo rád využívá základní cviky, někdo rád využívá izolovanější cviky, nicméně všichni našli ten pozitivní tréninkový transfer, který jim pomohl dostat se na tu úroveň, na kterou se dostali. Takže kulturistika je v tomhle velice krásný příklad. Teďka, když se v podstatě pustíme do nějaké klasifikace těch cviků, která bude korespondovat tak nějak tady s tím, o čem jsme se bavili, pozitivní, neutrální, negativní přínos, tak vidíte, tak vlastně tady máme klasifikaci podle doktora Bondarčuka, který klasifikuje cviky v podstatě na 4 kategorie. Soutěžní, můžeme anglicky nazývat competition exercises, pomocné, které můžeme anglicky nazývat special developmental exercises, doplňkové, anglicky se nazývají special preparatory exercises a poslední obecné general preparatory exercises. Jo, v podstatě taky se můžeme setkat s názvem soutěžní, rozvojové, přípravné a potom obecné cviky. Teďka v každé té kategorii nalezneme jinou variantu cviku. V soutěžních najdeme bench press, popřípadě jenom velice lehké tempo varianty anebo pauzované varianty těch cviků. Samozřejmě, čím více, řekněme, ta pauza, čím bude větší, tím větší je to varianta, čím menší, tak tím menší ta varianta je. Potom máme pomocné cviky. Tam máme, řekněme, třeba bench press na boardy, máme tam slingshot, všechno soutěžním úchopem, pak můžeme vyměnit úchop, bench press na úzko, můžeme použít šikmou lavici, Swiss bar bench press a tak dále. V podstatě se jedná o části soutěžního pohybu, anebo o konkrétní pohybové vzory s nějakou činkou. To znamená, že už, jak jsme řekli, už můžeme využít různou činku, bow bar, Swiss bar, můžeme používat bench press na šikmé lavici a tak dále. Nicméně pořád se jedná o pohyb toho bench pressu s nějakou činkou v ruce. Potom máme doplňkové cviky, kde najdeme třeba kliky na bradlech, klasické kliky, extenze s jednoručkama a tak dále, které už zaměstnávají spíše svalové skupiny, které se vyskytují v rámci toho pohybu. To znamená, že tady budujeme, řekněme, nějakou v pomocných budujeme nějakou sílu pohybového vzoru, v soutěžních to samé, sílu, konkrétní sílu toho pohybového vzoru, který využíváme i na závodech. V doplňkových cvicích budeme především svalovou hmotu a sílu těch svalových skupin a potom máme poslední kategorii obecné, kde máme, řekněme, třeba mobilitu lopatky, mobilitu ramene, posílení šlach a tak dále. Jednoduše všeho tady základu, který je nutný pro to, abychom potom bezpečně a efektivně prováděli právě ty soutěžní cviky a pomocné cviky. Jo, takže jak už to jsem říkal, jsou to spíše základy pohybu. Teďka, když se podíváme na ty cviky, které máme, tak v podstatě, jak jsou seřazeny soutěžní, pomocné, doplňkové, obecné, jak jdou dolů, tak takhle můžeme vidět v podstatě ze zhora, že mají největší přínos tréninkový k tomu našemu soutěžnímu pohybu. To znamená jednoduše podle zákonu specificity, že soutěžní cviky, pokud je vykonáváme, budou mít největší tréninkový přínos nebo pozitivní transfer k tomu, abychom zlepšili ten výkon na soutěžním cviku přirozeně. Potom se samozřejmě bavíme ještě o tom, jaký počet opakování a tak dále. Nicméně dneska zůstaneme v tomto videu pouze u cviků. Pak máme pomocné cviky, které mají hned za soutěžními druhý největší pozitivní přínos právě na výkon v tom našem soutěžním pohybu.
A když to řeknu velice jednoduše, tak soutěžní a pomocné cviky by měly být v podstatě největší součástí toho našeho celkového tréninkového programu, nebo měly by být zaměřeny na nejdelší období, protože víme, že o nich mají tady tyto cviky největší tréninkový přínos. Nicméně to neznamená, že potom doplňkové cviky, které mají menší přínos, a obecné cviky, které mají ještě řekněme menší přínos na rozvoj toho soutěžního cviku, že ty by měly být, nebo ty nejsou součástí tréninkového programu. V podstatě všechny čtyři kategorie cviků jsou neustálou součástí celého tréninkového programu. Od nějaké bezprostředně pozávodní přípravy přes přípravnou rozvojovou až potom tu soutěžní fázi. Jsou různě dlouhé, nicméně tam, kde používáme soutěžní a pomocné cviky, by měly mít nejdelší období, kterému se věnujeme. Teďka, co my děláme v rámci těch období, je, že manipulujeme s počtem a s důrazem na jednotlivé kategorie cviků. Řekněme, že bezprostředně po soutěži není důvod pro to, abychom se co nejvíc soustředili na ty soutěžní a pomocné cviky. Protože takhle by mohlo dojít právě k přetrénování, psychickému vyhoření a tak dále. To znamená, že v ten moment i hned po závodech se sníží důraz na soutěžní a pomocné cviky a naopak vznikne větší důraz na doplňkové a obecné cviky. Proto, abychom zajistili optimální pohyb v rámci nebo optimální pohyb těch svalových partií v těch kloubech, které potřebujeme k vykonávání toho cviku, a taky proto, abychom získali optimální svalový rozvoj, kondici pro ty svalové partie, které budou následně vykonávat v podstatě ten soutěžní pohyb. Takže v období po závodech a případně v přípravném období bude větší důraz na doplňkové a obecné cviky, menší důraz na soutěžní a pomocné. Potom, jak se přesouváme do období s větším důrazem právě na pomocné a soutěžní, tak ty budou upřednostněny a naopak se bude velice snižovat, nebo se bude snižovat důraz na doplňkové a obecné cviky, tak aby nám nebránili v regeneraci, ale naopak, aby nám pouze pomohli udržet ten level té připravenosti nebo úroveň té připravenosti, kterou jsme získali v těch předcházejících tréninkových blocích. V podstatě toto je velice jednoduše, řekněme, princip nějaké konjugované periodizace, můžeme tomu říkat i řekněme bloková, kdy přecházíme. V podstatě používáme neustále všechny čtyři kategorie cviků dohromady, nicméně jenom zvyšujeme a snižujeme důraz na jednotlivé kategorie v rámci jednotlivých bloků nebo fází té přípravy, tak abychom plynule přecházeli do dalších těch fází a pořád získávali ten pozitivní tréninkový efekt z těch předcházejících příprav a udrželi v podstatě to, co jsme natrénovali dříve. Takže my zároveň s tím, že můžeme říct, že soutěžní a pomocné jsou nejdůležitější pro rozvoj toho tréninkového výkonu, tak nemůžeme říct, že ty obecné a doplňkové nemají žádný vliv na výkon v tom našem soutěžním cviku, protože jsou důležité pro to, abychom zajistili v podstatě svalový rozvoj, optimální pohyb. Takže zároveň, jak jsou seřazeny podle důležitosti, tak lze taky říct, že ty cviky vždycky spodní, ty nejspodnější, ovlivňují nějakým způsobem také provedení těch cviků nahoru po tom řetězci. To znamená, že obecné cviky mají vliv na doplňkové, na provedení doplňkových, pomocných, soutěžních. Doplňkové mají vliv na pomocné a soutěžní, pomocné mají zase vliv na soutěžní a soutěžní mají vliv, řekněme, sami na sebe. To znamená, jak už jsem říkal, je důležité v rámci tréninkového programu trénovat neustále všechny cviky a my si teďka ukážeme vlastně, jak by to mohlo vypadat v praxi s rozdělením těch jednotlivých kategorií cviků do určitých fází té přípravy. Jak jsem již krátce uvedl, trénink bude rozdělen, nebo celkový tréninkový program v rámci té dlouhodobé přípravy bude rozdělen do 4 fází, nebo do 4 bloků. První bude bezprostřední pozávodní období, druhá úroveň nebo fáze bude přípravné období, třetí rozvojové období a čtvrté soutěžní období. Cílem každého toho období je zdůraznit některé z těch kategorií cviků, které jsme si uváděli předtím, a udržet pouze některé z těch kategorií cviků, které zase byly uvedené předtím. Kdybychom to měli obecně shrnout, tak v podstatě v prvních dvou obdobích je důraz kladen především na obecné a doplňkové cviky za současného udržení pomocných, popřípadě soutěžních cviků. Je to jednoduše proto, abychom získali právě ten základ té svalové hmoty, kondici a zase optimální pohyb a zároveň si aj psychicky odpočinuli od toho stresu té předcházející soutěžní přípravy. Nicméně tyto období nejsou v délce tak dlouhé jako ty další dvě období. S tím rozvojové
a soutěžní. S tím, že to rozvojové období by mělo být v podstatě nejdelší, protože to je to klíčové období, kde se tvoří ten základ té obecné síly a příprava na tu maximální sílu nebo na trénink té maximální síly, která potom probíhá v rámci soutěžního období. Ještě než si začneme jednotlivé období popisovat, tak je asi důležité zmínit, že tady tyhle tréninkové splity, které jsem tady popsal, tak jsou vztažené především na mě samotného a na to, jakou já mám schopnost té tréninkové frekvence. Jaké mám pákové poměry a tak dále, kolikrát v týdnu zvládnu procvičit jednotlivé pohybové vzory. Takže je důležité to brát s rezervou a zase případně si ty tréninky trošičku upravit. Ještě kdybyste chtěli trošičku víc vědět tady o tomto, tak důležité na webu ironverse.cz kniha základních tréninkových metod právě o této nebo o tom fázování té přípravy je tam trošičku řeč a i o tom, jak si rozdělit ty tréninky, splity a tak dále. Ale teďka už se pustíme do těch jednotlivých tréninkových období. Takže první je bezprostřední pozávodní období, které trvá zhruba 2 až 3 týdny po těch závodech. Toto období je určené proto, aby si organismus odpočal, začal nabírat postupně nějaké základy zase zpět té obecné kondice, která byla ke konci té soutěžní přípravy snížena velice dolů, aby jsme zase získali nějakou svalovou hmotu a postupně jakoby získávala i kondici, pracovní kapacitu toho organismu. To znamená, že obecné cviky půjdou nahoru, doplňkové cviky, jejich četnost bude také trošičku vyšší, pomocné cviky budou v nižší frekvenci a soutěžní cviky tam v podstatě nebudou vůbec. Jde nám teďka o to pouze udržet jakoby ten pohybový vzor, který tam máme, ale nesmíme se v podstatě úplně zbavit toho pohybového vzoru, to znamená, že nechceme se zbavit nějakého základního cviku s činkou, nicméně místo soutěžních variant budeme třeba provádět safety bar dřep, řekněme, místo klasického benchpressu můžeme dělat právě už zmíněný Swiss bar benchpress, místo mrtvého tahu můžeme dělat rumunský mrtvý tah a tak dále. Jednoduše jednou za týden pomocné varianty, aby pořád zůstal ten pohybový vzor na paměti, aby jsme je nezapomněli, ale důležitost nebo pozornost je teď upřená někde jinde. Tréninková frekvence 3 až 4 dny v týdnu, převážně kulturistický split, pomocné cviky provádíme v rámci tohoto pozávodního období bezprostředně jenom jedenkrát za ten týden. Ukázka pro 4 dny v týdnu, v podstatě první den mrtvý tah, záda, nohy, břicho, velký důraz na záda, 4-5 cviků, třeba nohy, jenom jeden cvik, 1-2 cviky stačí a potom břicho. Tady volíme kratší pauzy, trošičku menší RPE, máme víc opakování v rezervě, snažíme se zkrátit ty pauzy, popřípadě můžeme volit i nějaké cviky, saně, můžeme volit strongmanské nářadí a tak dále. Bench press, izolovanější varianty, kladky a takové věci, tohle všechno teďka spadá do tohoto období. Bench press, hrudník, triceps, ramena, zase projedeme hrudník třeba 2-3-4 cviky, triceps 1-2-3 cviky, ramena to samé 2-3 cviky. Soustředíme se teďka na cvičení spíše jako kulturisté, popřípadě pokud máme přístup k nějakému strongmanskému nářadí, tak klidně jako strongmani nebo atleti. To už je potom na každém, co komu vyhovuje. Dřep, potom zase nohy převážně 1-2 cviky na záda, břicho, zase bench press, hrudník, triceps, ramena, plus cviky obecné fyzické přípravy, 4x za týden, nějaké 20 až 30 minutové tréninky zaměřené na mobilitu, na kondici, na cokoliv. Tohle všechno je teďka v rámci tohoto období. V druhém, potom v přípravném období, které trvá od 4 do 8 týdnů, záleží na sportovci, jak dlouho máme na tu přípravu a tak dále. Potom v tomhle období pořád je větší důraz na obecné cviky, doplňkové, pomocné jsou teďka na střední úrovni, to znamená, ta frekvence pro cvičení bude 2x za týden, zase v rámci nějakého kulturistického splitu, tréninková frekvence 4 až 5 dní. Tady můžeme klidně zvětšit tu tréninkovou frekvenci na 4 až 5 dní, abychom zase procvičili kardio každou partii 2x, zase způsobem spíše kulturistickým, popřípadě zase strongman nebo cokoliv, co nám tam sedí, protože pod pojem nohy, břicho, vršek a tak si můžeme dosadit jakékoliv cviky chceme, už záleží na nás, co preferujeme. Takže zase máme pro cvičení v podstatě pomocné varianty už 2x, ještě se nepouštíme úplně do těch soutěžních, ale můžeme si tady představit třeba, že tohle už můžou být
mrtvý tak z deficitu klidně. Jo, tohle může být nějaký pinžep, samozřejmě tam taky může být bench press nebo dřep z řetězy a tak dále. A druhý cvik může být pořád varianta, jako by třeba přední dřep, bench press na šikmelavici, mrtvý tak třeba trhovým úchopem a tak dále. Tak, aby jsme v podstatě měli nějakou variantu toho soutěžního provedení v omezeném rozsahu pohybu nebo se zvýšeným rozsahem pohybu a pak jednu variantu s jinou osou, řekněme. Máme split, dřep, mrtvý tah, nohy, břicho. Zase provedeme 2 až 3 cviky na ty nohy nebo 3 až 4 klidně na ty nohy. Zase důležitá kratší pauza, spíše větší počet opakování, pořád pumpa, taková kulturistická bench press. Projedeme celý vršek, zase záda, hrudník, triceps, ramena, biceps, 1 až 2 cviky na každou tu partii. Potom další 3 dny už to trochu rozfázujeme, dřep, nohy, tady může být klidně 4-5 cviků, zase použijeme výpady, klidně předkopávání, zakopávání, farmářskou chůzi a tak dále. Mrtvý tah, záda 4 až 5 cviků, biceps 2-3 cviky, břicho, bench press, hrudník, triceps, ramena plus obecná fyzická připravenost 5x týdně. Tady tohle přípravné období trvá 4 až 8 týdnů a v podstatě by nám mělo zaručit co největší úroveň kondice a co největší úroveň vlastně té svalové hmoty, kterou můžeme vybudovat. Od tohoto období potom přecházíme do rozvojového období, které je v podstatě, jak už jsem říkal, nejdůležitější pro nábor té obecné síly. Tady se nám v podstatě snižují obecné cviky, snižují se nám doplňkové cviky, pomocné cviky se zvyšují a současně se zařazují soutěžní cviky 1 až 2x v týdnu, tak aby celková frekvence v podstatě byla pro cvičení toho pohybového vzoru pomocí soutěžní nebo pomocných cviků 3x v týdnu. Jestli budeme 2x soutěžní, 1x pomocný nebo 2x pomocný a 1x soutěžní, to už záleží na nás. Tréninková frekvence zase 4 až 5 dní. Já už tady mám trénink jenom na 4 dny v týdnu, protože zátěže, které budeme manipulovat, bylo trošičku větší, takže teďka potřebujeme trošičku už víc na regeneraci, už nechceme budovat až tak moc svalovou hmotu, kondici, teďka už potřebujeme regenerovat z toho tréninku, budovat sílu obecnou. Takže split bude víceméně hybridní mezi silovým a kulturistickým tréninkem, pomocné cviky už jsme zmiňovali. Takže máme tady už v podstatě 2 jakoby ty pohybové vzory soutěžní v jednom tréninku, někdy 3. První trénink dřep, bench press, mrtvý tah, 1 cvik na přítah, vertikální, horizontální, 1 cvik na triceps, 1 cvik na břicho. Teďka už nevolíme, řekněme, kladky a tak, jak jsme volili tady, ale soustředíme se třeba na ty cviky, které nám můžou dát nebo zasáhnout více částí toho svalu naraz, to znamená přítahy, ne třeba kladku, a soustředíme se na přítahy jednoručky. Triceps, neděláme už stahování kladky, ale třeba francouzské tlaky s jednoručkama, rolované extenze s jednoručkama a tak dále. Druhý trénink, dřep, mrtvý tah, varianta 1 unilaterálního cviku, výpady třeba, varianta tlaku, tlaky s jednoručkama a nějaká varianta na hamstringy. Potom třetí trénink, dřep, bench press, máme přítah, zase 1 vertikální, horizontální, triceps, 1 cvik, zase můžeme vybrat, ať je komplexnější, může být třeba kliky na bradlech se zaměřením na triceps a tak dále. Potom tady máme, zase můžou to být procvičené břicho, a které máme v posledním tréninku, jsem dostal špatně. Poslední trénink máme tady záda, zase 1 cvik, nebo pardon, záda a hýždě, to znamená nějaká varianta třeba předklonu, po případě hip thrustu a tak dále, 45 stupňa hyperextenze, tlak a zakončíme břichem. Tady může být doplněna jakákoliv další partie, kterou jsme ještě necvičili a třeba sportovec chce cvičit, anebo vynecháme na větší čas pro regeneraci. Teďka obecné cviky už se v téhle fázi snižují pouze 2 až 3x, to znamená, už třeba se staráme, soustředíme pouze jenom na to, abychom udrželi nějakou úroveň mobility, popřípadě abychom udrželi nějakou kondici jedním tréninkem. A postupně se přesouváme do soutěžního období, 4 až 8 týdnů, obecné cviky doplňkové už jdou razantně dolů, jenom ty základní v podstatě partie, které my potřebujeme trénovat pro to, abychom udrželi zdraví, popřípadě vybalancovali
něco, co se v rámci toho v podstatě, nebo ty partie, které nedostávají tolik zabrat v rámci toho soutěžního období, anebo zase, které jsou důležité pro posun toho našeho cviku. To znamená, že tam máme tréninkovou frekvenci 4 až 5 dní v týdnu zase, soustředíme se na hlavní cviky pomocné dvakrát, soutěžní 2 až 3krát, podle toho, jestli cvičíme ve frekvenci 4 až 5 dní za týden soutěžní cviky. Máme tady trénink zase na 4 dny v týdnu, jab, bench press, mrtvý tah, v podstatě pro všechny 4 platí, a máme cviky rozdělené, trénink 1, jeden unilaterální cvik, hamstringy, břicho, 2, jedna varianta přítahu, jedna varianta tlaku, jedna varianta tricepsu, třetí trénink zase gluteály nebo hýždě a spodní záda, jedna varianta hamstringy a zase břicho, a poslední přítah, tlak a triceps. Jo, teďka už ty doplňkové cviky nejsou v žádném velkém počtu. Jestli jsme v podstatě tady v těchto prvních dvou obdobích jsme dělali, řekněme, 3 až 5 sérií, tak teďka děláme třeba 2 až 3 série maximálně. A cviky obecné fyzické připravenosti jenom jednou, dvakrát za týden soustředíme se na nějakou mobilitu, popřípadě na nějaké kardio, protože zase nějaký aerobní úroveň aerobního rozvoje je důležitá pro to, abychom zvládali regenerovat ty tréninky v rámci toho týdne. Takže takhle by mohlo být rozdělené celková tréninková příprava, tak, abychom získávali, jak už jsme říkali, tréninkový transfer ze všech 4 kategorií cviků obecné doplňkové pomocné a soutěžní, a postupně, aby všechno navazovalo, odpočinuli jsme si po závodech, rozvíjeli jsme postupně svalovou hmotu, kondici, potom obecnou sílu a maximální sílu. Co se týká počtu opakování, neřešili jsme to tady, ale v podstatě pořád může být zachovaný ten konjugovaný princip, jo, že ty pomocné cviky můžeme cvičit od 1 do 5, potom doplňkové od 6 do 20 a obecné klidně od 20 do 100, záleží. V podstatě ten počet těch cviků může zůstat, nebo počet těch opakování může zůstat neustále stejný, co se mění, jsou právě ty cviky. A už potom záleží, jak máte rozvrhlou vlastně celkovou tu přípravu. Zase je to jenom ukázka toho, jak může ta celková příprava vypadat. Někdy to dělám úplně jinak. Jestli chcete, můžete si z toho něco vzít, jestli ne, nechám to na vás. To už je všechno ode mě, budu se těšit do dalšího videa, mám tam zase nějaké vaše dotazy, takže se na ně podívám příští týden. Pokud máte zájem o knihu, ještě jednou ironwarriors.cz, kniha základních tréninkových metod, dotazy, mě na e-mail vasigrajn@gmail.com, sledujte mě prosím na Instagramu, pokud chcete nějaké ukázky cviku, nějaké tipy, které vždycky píšu, ten Instagram je pro mě něco jako blog, takže se na to klidně dívejte. Radomil.vasik na Instagramu, Facebook taky můžete, nepoužívat moc. To už je všechno, mějte se hezky a u dalšího videa. Ahoj!